Takže já vás zdravím pravděpodobně u posledního dílu hry Harry Potter a Fénixův řád, tedy posledního, co se týče příběhu, protože pak už nás čeká v podstatě jen konec roku a nějaké to prohledávání hradu, i když ano, příběh je tady sice oficiálně ukončen takovou drobnou věcí, a to, že budete schánět Lancela a Skorádové hovadinky, věci, které ukradli její spolužáci. Ale to rozhodně nebudu počítat jako důležitou příběhovou část a zaměříme se především na to, co nás dnes čeká na ministerstvu kouzel. To je Malfoy. Musíme jim pomoct. No jdu na to. Pozor, to je Potter. Postarám se o něj i o tu mudlovskou šmejdku. No, nějak si nevybavuji, jestli tady něco takového bylo ve filmu. Myslím, že snad ani ne. Každopádně se tady jenom probojujeme velmi rychle a úspěšně skrze tady tu hromadu nepřátel. Což by nám nemělo zabrat příliš mnoho času. Jo, počkej, to vypadalo jako... Ten je tam dobře zapadlý do té skály, že? Tak a je to, ne? Jo, počkej, akcioné. Akcioné. Malfoy, utíkej! Musím do Londýna. Sirius má potíže. Jak se všichni dostaneme do Londýna? Všichni? Podívejte, ne, že bych nebyl rád. Nemusíš tohle všechno dělat úplně sám, kámo. Brumbálova armáda je tu proto, aby dělala něco opravdového. Nebo to byla jenom slova? Stejně nevíme, jak se dostat do Londýna. Poletíme, jak jinak. Tohle místo jsem viděl ve snech. To je to místo, kam se Voldemort pokouší dostat. Tady má být schovaná ta zbraň, kterou chtějí smrtědi? Ty dveře jsou na konci chodby. Harry! Musíme najít Siriuse. Řada 97. Tady by měl být. Harry, co jestli tady vůbec nebyl? Co když tě Voldemort ošálil, aby si myslel, že jsi viděl Siriuse? Tady na tom je tvoje jméno, Harry. Příchod toho, v jehož moci je porazit pána zla, se blíží. A pán zla ho poznamená jako sobě rovného. On však bude mít moc, jakou pán zla sám nezná. Proto jeden z nich musí zemřít rukou druhého. Utíkejte! Co je to za potvory? Smrti jedi! Hlavně utíkej! Tahle ta scéna tady nebyla udělaná moc teda jako moc hezky, musím říct. Dost odfláknutá. Ruce pryč! Podíváme se, jestli se Longbottom zhroutí jako jeho rodiče. Počkat! Podej mi to. Lucius Malfoy! Dejte mi to. Věštbu, Potre. Opravdu si myslíte, že proti nám máte nějakou šanci? Dejte mi to! Ustup od mého tmocence! Siriusi! Šlo vám to krásně, ale teď to nechte na nás. Ukázal si, že dětem se postavit umíš, Malfoy, ale dokážeš bojovat jako muž? Opatrně, Siriusi! No, takhle to taky tak úplně nebylo, mám takový pocit. Ale my si teďka začarujeme i za pana Siriuse Blacka. Což se nám povede teda asi na hodně krátkou chvíli, protože jistě víte, co nás čeká za pár vteřin.
Tak ještě dáme nějaké to kouzlo. Aha, tu si výdržnější, než jsem si myslel. Bronxová tam fajtí taky nějakého smrtvěda. Zdá se, že oni bojují teda hodně v menším tempu a já. Au. Tak teoreticky bych tenhle fight ale vyhrát neměl, ne? Vlastně. Že jo. To je docela hezké, že to říkáš ty, Siriusy. Aha, tak asi mám vyhrát, když mi to takhle hezky odhodilo. Ale aspoň si dali tady práci, že tady nadabovali pár dialogů nebo pár momentů i od těch ostatních členů Fénixova řádu. To musím ocenit, nevím, kdo mě teďka teda trefil, to jsem nějak nepochopil. Ale asi se to mělo stát. No to byl taky velice zajímavý sprint. Ta animace, kterou používáte celou dobu. Udělej to, Harry. Ona ho zabila. Udělej to. Harry! Bylo pošetilé sem dnes chodit, Tome. Bystrozorové jsou na cestě. Než sem dorazí, já budu pryč. A ty... mrtvý. Brumbále! Je z tebe troska, Brumbále! Jo, myslíš? No tak máme příležitost si zahrát i za pana Albuse. Mimochodem mám pocit, že na zadní krabici hry inzeruji, že si vyzkoušíte hru za více postav. A tohle je, prosím vás, dámy a pánové, ta hra více za více postav, jo? Jako... tehdy, když jsem to hrál poprvé, jsem to možná ocenil, ale teď, když si uvědomím, že za každou tu postavu, tím, že máte tam jako Freda George, Siriuse a Brumbála, hrajete dohromady méně, než je jedna cesta přes celý hrad, tak je to docela super, no. Poražení Lorda Voldemorta snad nebude tak náročné. A hlavně tady těch soubojů si taky ve hře moc nemůžete, to je pravda. Nebo jako můžete si jich užít neomezeně, ale málo který je jako nějakým způsobem smysluplný, nebo tak můžete bojovat jenom prostě s dalšími studenty ve škole, no. Což je trošku škoda. Já nevím, kolik toho chlapec vydrží. Jakože mně se líbí, jak tady naanimovali ty dvě spadlé židle, nebo tu židli a tak. Aby se neřekl, že tu nic není. Aha, tam je ještě nějaký obchůdek vzadu. Což asi ve filmu reálně bylo. O, to jsem ani nečekal, že ta židle bude mít jako nějakou fyziku, že když do ní ten Voldy narazí, že to něco udělá. Já ho zaženu asi až do toho krbu. Jo, počkej, co toto je? A, už se něco děje. A, Voldy se jenom přemístil. Jinak se nic nezměnilo. Co se s tebou stalo, Brumba? Jo, počkej, já když čaruju, tak... Bystrozorové tu budou co nevidět. Nevím, co mám dělat, jestli mám kouzlit, nebo... Protože ty kouzla jakoby létají nahoru všechny. Tak nevím, jestli on to po mně náhodou nevymrští všechno. Aha, tak ne, tak. Aha, tak jo, říkal jsem si dobře. Musíme prostě tam poslat asi určitý počet zaklínadel a pak čas použít pro Tego. Bystrozorové tu budou co nevidět. Thank you.
tak já jsem, nevím. Přišlo mi, že jsem to použil správně, ale nic se nestalo, tak nevím. A až teď, aha, to musíte použít přesně v ten moment. Už chápu. Dobro, nelze porazit. Já vám tam budu posílat tady toho, co nejvíc. Tak, jenom dvakrát nestačilo, výborně. Ještě? Aha. Taky pro Tego. Copak ses nic nenaučil, Tome? Tady nevím, jestli to pro Tego něco dělá, nebo ne. A vypadá to, že ho můžu trefovat. Jo. To je asi jenom na to, aby on jakoby odlákal mou pozornost, nebo aby kdyby mě náhodou trefil, tak třeba nemůžu čarovat. Hotovo, Voldy, stačilo. Stáří tě připravilo. Ty se mě nepokusíš zabít, staříku. Jsi povznesený nad takové násilí. Existují jiné způsoby, jak zničit člověka, a jsou horší osudy než smrt. A teď tě zabiju, staříku. I když na druhou stranu, pokud pro tebe tvá vlastní smrt nic neznamená... Voldemorte! Harry, zůstaňte si! Tak tohle byla dobrá hovadina. Snad. Jo, takhle, tož to tady nemohli udělat nějak jinak, tahle animace byla hodně dementní. No, takže máme nitrobranu s Voldym. Což nám ovšem nezabere nějak moc času, protože v podstatě je to samé jako se Snapem, jenom to nejspíš bude trvat déle. Jako ano, reálně ve filmu i v knize se Voldemort Harrymu dostal do hlavy, ale že by to bylo tímhle stylem, to teda fakt ne. A zrovna mi přišlo, že v téhle hře nebylo nějakých úplně jako extrémně moc cringe hovadin, ale tohle bylo fakt hrozné. Tak buď ještě jednou nebo dvakrát a bude po Voldym. Nebo ještě ne, teda na to máme ještě další tři herní díly, abychom se úplně zbavili do mrtě, ale přece jenom se ho zbavíme aspoň v naší mysli, což se hodí. No to není zas tak dávno, na to bych si mohl vzpomnět i bez toho, aniž by mě dělal nějakou nitrobranu a on by si to taky mohl pamatovat. Tak je to. Jak tam stojí, jak ten Snape v tom kabinetu, ta stejná animace. Ani věrnost, ani lásku, ani pravé štěstí. A mně je tě strašně líto. A ten brumbal jakože já nic. Byl to Voldemort. Je zpátky. V té věštbě bylo, že ani jeden nemůže žít, jestliže druhý zůstává naživu. Znamená to, že jeden z nás musí toho druhého zabít? Ano. To se Siriusem mě mrzí. V novinách píšou o Voldemortově návratu. I ve věštce přiznali, že je zpátky. Jsi v pořádku, Harry? Přemýšlel jsem. I když před sebou máme boj, máme taky jednu věc, kterou Voldemort nemá. Něco, za co stojí bojovat. Tak děkuji za gratulaci, že jsem dokončil příběhovou linii této hry. A myslím, že přímo nám to udělá ten rozhovor s Leničkou. Nebo není to tak? Ne, asi s ním musíme promluvit. A najít, což uděláme jako poslední věc. Což bude jediný poslední úkol, kromě úkolu profesoru,
které nám tu zbyly a na které se já postupně budu vrhat, postupně vlastně budu plnit tuhle tu hru na 100% a začnu teda s příběhovými věci nebo s těmi, kde budeme mít nějaké ty konverzace, což jsou právě úkoly profesorů. Teď si ale půjdeme promluvit ještě s Lenkou, abychom měli nějak hezky zakončený příběh a příště se podíváme na průzkum této krásné, nádherné a úžasné školy. Ahoj, Leni. Ahoj, Lenko. Co tady děláš? Přišla jsem o většinu svých věcí. Lidé mi je berou a schovávají je, víš? Jak to, že ti někdo schovává věci? Mám dojem, že si myslí, že jsem divná. Někteří lidé mi totiž říkají Střelenka Láskorádová. To přece není žádný důvod, aby ti někdo bral věci. Když najdu něco, co ti patří, dám ti vědět. Tak a to jsou vlastně věci, které jsou rozmístěny tady všude možně po bradavicích. A to my najdeme až nějak v průběhu. Tady jdeme se podívat na košťátka, aha, které budeme potřebovat potom tady na vstupní síň. No. Uhni, Hermionko. Uhni, prosím. Buď tak laskava. Buď tak laskava. Pustíš mě? Budeš tak hodná? Děkuji. No, já abych to tady nějak zakončil, tak vám dám ještě pár informací o tom, jakým průběhem se budu snažit vyčistit tady celou tuhletu hru. Ukážu vám, že jsme v podstatě nic nesplnili v této hře. Máme skoro všude 0% až na nějaké výjimky, kde jsme prostě něco udělat buď museli, anebo jsem to udělal omylem. Což třeba v nebelvírské společenské místnosti jsem si mimo kameru zahrál šachy, které jsou za ty 2%, které jsou absolutně easy, ale teď chci ještě říct, protože v téhle hře, kromě toho, máme ještě další věci. A to konkrétně máme tady... tady to není? No tady máme den bez konce, jo? To je vlastně to, kde my jsme. A ve hře můžete ještě hrát vlastně tchoříčky, což je tady tahle hra, kterou absolutně neumím a právě proto chci tohleto dokončit mimo kameru. To vám tady prostě ani neexistuje návod, já vám můžu maximálně tu hru pak ukázat, jak funguje, ale máte tu tři tady tyto hry a musíte je všechny vyhrát. A pak se objeví ještě šampion na tady tomto, myslím, nádvoří a musíte ho porazit. To samé vás čeká v případě šachu. Myslím, že první souboj jsem vyhrál, ten byl s naším nebelvírským hráčem. Ten je absolutně easy, pokud jste někdy hráli šachy, tak existuje takový základní 3- nebo 4-tahový trik, jak vyhrát, nebo prostě můžete takhle rychle vyhrát a tak to proti tomu soupeři jde. Nevím, jestli to půjde i tady proti druhému, Zmiozelskému, a pak ještě třetí je v knihovně, 4 tady myslím nejsou. A potom ještě můžete hrát Řachavého Petra, což je taková ta příjemnější hra, kterou vám asi natočím. Šachy nevím, to je takové na natáčení blbé, ale možná v rámci čištění těch místností by to šlo. A taky ještě určitě musíme splnit toho Řachavého Petra, které jsou myslím jenom dva ve hře. A já ještě bych rád udělal to, že někde by se na 7. patře měl teda údajně nacházet ten obraz. Já už jsem to jako hledal i na netu, protože minule jsem to nenašel, ten obraz. A údajně jako ze 4. patra, tady někde z ošetřovny, nebo kde to bylo, nebo tady, že by to hned bylo, je vlastně ten obraz toho týpka jakoby tváří 3. A to je vlastně jediný obraz, který mi chybí, protože jinak už mám ready právě video, ve kterém mám krásně rychle sestříhané všechny ostatní portréty. Ano, přesně tenhle obraz. Našel jsem vás, jste tady. Kdyby to bylo tak snadné, tak bych to vyřešil sám. Tak, vidíte, on nám řekl, ať najdeme jakoby jeho druhý obraz. No, což by podle všech dostupných informací na netu mělo být v 7. patře, kdy už jsem se díval. Což je docela divné. Ale ono, jakože možná se vám to zdá divné, že na 7. patře už jeden obraz je, já už jsem to říkal, ale zase je to tak, že by nám to mělo hrozně moc ulehčit to cestování po hradě a já to budu postupně odhalovat. Začnu asi nějakými hodně zajímavými místnostmi, nebo tady vidíte, že plachtí duchové, o tom jsem taky už mluvil. Jsou tu vlastně 4 obrazy duchů, těch hlavních vlastně, jako těch kolejních. Jsem tak ráda, že tahle místnost je naše tajemství. Ano, já jsem taky velmi rád a budu rád, když tě zase nějakou chvilku neuvidím. Což bohužel tomu se nevyhneme, protože ji uvidíme pokaždé, když splníme nějakou tu určitou hranici k tomu, abychom měli dostatečné množství, nevím jak to říct, zkušenostních bodů, nebo prostě toho něčeho, co nám pomůže k tomu
získat 100% v této hře. Tak, jdeme do 7. patra, kde teda údajně má být obraz. Což by byl poslední portrét, který nám chybí. Tak tady je tenhle jeden. Tady nic. Tady taky nic. Tady nic. Tady je komnata nejvyšší potřeby, funkčná, do které se můžeme jít podívat. A je to jedna z mála místností, která v sobě nemá žádné skryté věci. Některé takové jsou. Tady ještě je to, myslím, že nějaká učebna taková je, myslím, a tak, ale... Sakra fix. Že by nebyl v 7. patře? Teď jsem to našel na internetě a na internetu všecko, co přečtete, je pravda, ne? Že by ne? Tak sakra, kde je? A je tady, ahoj. Promiňte, našel jsem vás? Ty jsi nás našel, takže jestli nás chceš vidět, stačí projít tudy. A zapamatuj si heslo. Dvě hlavy víc ví. Tři hlavy. Proč mě pořád vynecháváte? Tři hlavy víc ví. Zdá se to logické, že? Jo, a máme všechny. Děkuji, Uršilo, za info, že jsem odhalil všechno. Já jsem velmi šikovný. A já, dámy a pánové, se teďka už s vámi můžu jenom rozloučit. A uvidíme se společně příště u čištění Bradavického hradu z hlediska skrytých věcí. Takže zatím ahoj.